bude oběd, tak určitě volím obušičku, jo. Toho rozcestí, ty odbočce jako na tu cestu, bylo hrozně daleko. Já jsem se ještě tady dvakrát otočil do jednotečku, ani jednou jsem neviděl. Musíš jako asi se nejvíc hlídat prostě ty druhou stranu. No a jako když už hledáš něco, tak prostě hlídat druhou stranu té cesty. Ale jako prostě když už jako nestresoval bych se tím, když už tam prostě kdyby to třeba byl postup odsud sem a pojedeš ty tečky, tak to prostě drcá všem, to jako musí s tím lámat hlavu, že jede, jo. Ne, já jsem pak zahl tady to, že jsem měl tečku rovně. Jo. A pak tady tu jsem trefil první, to jsem trefil správně, ale teda přišlo mě tam, že no, ono to bylo takový pomalý, no. To bylo... Tohle je na prd. Mám ověšený ruce, jsem ať úplně mega spocená, je to nechutný, je to totál nechutný. To je jenom reklama, Emit, jo.